Dobrý den, minule jsme se relativně podrobně zabývali úvodem do filtrů a dolní propustí prvního řádu. Vy jste jim měli za domácí úkol, tuším, že dokonce někdy teď, v podstatě podle té dolní propusti zkusit analogicky odvodit horní propust. Takže já to tady tentokrát velmi zkrátím. Horní propust prvního řádu typu RC. U dolní propusti to fungovalo. Tak pozor, teď nebudu malovat horní. Teď ještě jednou namaluju dolní a zápětí zmažu. U horní propusti to fungovalo tak, že pro nízké frekvence kondenzátor měl velkou impedanci a na výstup prošlo všechno. A pro vysoké frekvence mi to ten kondenzátor zkratoval, takže mi to na výstup neprošlo. Takže u horní propust se bude velmi pravděpodobně dělat tak, že to, ty součástky prostě prohodíme. To znamená, vysoké frekvence projdou přes kondenzátor bez problémů. A nízké frekvence přes kondenzátor neprojdou, protože má velkou impedanci. Jak bude vypadat komplexní zesílení AU? Tak je to Z2 ku Z1 plus Z2, takže v tomto případě R lomeno R plus 1 lomeno je omega C. Spodek si převedeme na společného jmenovatele. Takže tady bude, já jsem tu tady měl napsat opačně, 1 lomeno je omega c plus r. Takže tady 1 plus je omega c r a tohle je omega c, se mi převrhne nahoru, takže výsledek je je omega c r lomeno 1 plus je omega CR. Tento výsledek lze použít v případě, že mám k dispozici něco, co umí přímo pracovat s komplexními čísly, tedy kalk, excel a podobně. Pokud bych to chtěl počítat na papír, tak musím odstranit ječko zejmenovatele a dostat reálnou a imaginární část. Ten postup jsme dělali v dolní propustě, takže já se s tím teď zdržovat nebudu. A přejdu rovnou na odhad frekvenční charakteristiky. Tak pro frekvence Jdoucí k nule, tedy mnohem menší než F0, se to bude chovat nějak. A pro frekvence jdoucí k nekonečnu, tedy mnohem větší než F0, se to bude chovat jinak. Tak a podíváme se, jak. No, zajímá nás tenhle, znovu ten, si ho tady přepíšu, ten vzorec. A úrovná se z2, tedy r lomeno. R plus ZC. No, jestliže jde frekvence k nule, jedna lomeno je omega C. Jestliže jde frekvence k nule, tak tato impedance jde na všechny meze. A tedy tato impedance jde taky na všechny meze v součtu. A R lomeno nekonečným číslem tedy jde k nule. Takže AU jde k nule a zisk půjde k minus nekonečnu decibel. Pokud naopak frekvence půjde nade všechny meze, tak tohleto číslo bude 1 lomeno nekonečném je 0, to nám zmizí, a zbyde nám tady R lomeno R, a R lomeno R je 1, a tedy A U půjde k nule decibel. A můžeme si malovat kmitočtou charakteristiku odhadem, tady bude F0, tady bude o dekádu méně, tedy 0,1 F0, tady o dvě dekády méně. Tady bude 0 decibel, minus 20 a minus 40. A teď ty asymptoty. Pro nízké frekvence to míří k mínus nekonečnu se strmostí 20 decibel na dekádu. Tedy to bude, tedy to bude tato asymptota. Pro vysoké frekvence to míří k 0 decibel, tedy k vodorovné konstantě a bude to tato asymptota. Co se týče zisku na minus 3 decibelech, tak ten výpočet si můžete zkusit, že dopadne úplně stejně jako u dolní propusti. A tedy nám to skončí na minus 3 decibelech. Tady je minus 10, minus 5, 1, 2, 3, 4. Takže tadyhle někde jsou minus 3 decibely. To už jsme si dokazovali u dolní propusti. A z toho vyplývá, že, že kmitočtová charakteristika odhadem půjde po téhle asymptotě, tady se od ní malinko vzdálí, projde hodnotou minus 3 decibeli a doleze na tuhle asymptotu. A toto je charakteristika horní propusti prvního řádu RC. Pokud bychom se měli podívat, jak to bude s filtry RL, no tak cívka se chová přesně opačně než kondenzátor. To znamená, jestliže u dolní propusti mi kondenzátor zkratovává vysoké frekvence, tak cívka naopak nepropustí vysoké frekvence na výstup. Zatímco pro nízké frekvence mě cívka propustí jako vodič, takže ten dělič se bude chovat jako vodič odpor. Takže tohle to jsou dolní propusti prvního řádu. Horní propusti jsou opačně. Tedy i s tou cívkou to bude opačně. Protože vlastně vysoké frekvence mi ta cívka nepropustí a tudíž neskratuje a tudíž projdou na výstup vysoké frekvence. Nízké frekvence mi naopak ta cívka zkratuje, takže nízké frekvence mi to nepropustí. Takže tohle je horní propust prvního řádu. To je jenom taková zmínka. Zlomová frekvence RL, o té už jsme se bavili taky. Tu máte někde z předminulé přednášky. A... Kdy se používají RL filtry? Tak řekněme si na rovinu, že RL filtry prvního řádu se nepoužívají téměř nikde, protože ta cívka je dražší a rozměrnější než kondenzátor a to chování je naprosto totožné. Jediný případ, kde se eventuelně použijou. RL filtry jsou v případě výhybek v, v nějakých jednodušších, levnějších reprosoustavách, kde se v podstatě ten reproduktor použije jako odpor a my tam dáme cívku jako filtr. Takže hodně jednoduchá, levná reprosoustava, kterou za chviličku smažu, by vypadala tak, že pro vysoké frekvence, pro výškový reproduktor, tam dám horní propust prvního řádu, to je výškový reproduktor, který, a je to vlastně tohle, CR, kde na tom reproduktoru je výstup z té horní propusti. No a pro basový reproduktor by tady byla jenom cívka, a jsme tady na té dolní propusti prvního řádu, kde odporem je ten reproduktor, což on ve skutečnosti není, a cívka je tam ten člen, aby si to udělal tu dolní propust. Vzhledem tomu, že všechny rozumné reprosoustavy se dělají z propustí druhého řádu, tak se tam používají propusti typu LC, RLC. Takže jenom taková namátka, kde bych mohl potkat filtr prvního řádu typu RL. Málo kdy. No, další věc, na kterou se podíváme, bude pásmová propust prvního řádu. Typu RC. Už jsme si říkali minulé, že pásmová propust se dá udělat takže že dám dolní, horní propust a za ní dolní nebo naopak. Takže dáme takhle za sebe ty filtry. A tady bude C1, R1, R2, C2. Tyhle ty dva filtry budou nějaký F01, který musí být menší než F02. Takže výsledku, kde F01 se rovná 1 lomeno 2 p R1 C1 a ten F02 se musí rovnat 1 lomeno 2 pr R2 C2. Takže ve výsledku já budu mít takhle ty dvě zlomové frekvence F01 F02. Tady bude třeba minus 20 decibel, tady bude 0 decibel. A tadyhle někde bude frekvence 0,1F01, tady někde bude frekvence 10F02, tedy vždy o dekádu. Tohle budou asymptoty, tohle je asymptota, tohle jsou asymptoty do horní propusti, horní propusti ty HP, Tohle jsou asymptoty pro dp. Tadyhle někde máme minus 10, minus 5, tadyhle někde jsou minus 3 decibely. Horní propust bude třeba, tak já tu dp, už mi tady chybí jedna barvička. Takže to udělám taky zeleně, ale bude to tady, to projde tím s tím prvkem takto. A tohle to je horní propust, támhle Tady Tadyhle dolní propust namaluju takto. Tohle to je dolní propust. No a jak to bude dohromady? Tak víme, že decibely se sčítají. Takže tady modrá dolní propust je na 0 decibel, zelená na minus 20, výsledek bude minus 20. A to tež bude platit všude doleva odsaď. Tady dle ale už ta modrá se někde začíná malinko vzdalovat od té vodorovné čáry, takže se tohle začne malinko vzdalovat od té asymptoty a projde mi to sem na tu plochou část. No a tady naopak už ta do, ho, už ta horní propust má zisk blízký 0 decibel a když tu nulu přičteme k té modré dolní propusti tak v podstatě zůstaneme na té modré dolní propusti takže takhle nějak se dostaneme a toto bude ta pásmová propust prvního řádu čím budou ty frekvence f01 f02 dále od sebe tím delší bude ten úsek který je téměř plochý na nule protože ono to od toho začne stáčet dolů k těm minus třem na těch zlomových frekvencích. Je tady jedna taková drobná zrada. Všechny ty naše výpočty na filtrech předpokládají, že ten filtr je za prvé napájen z ideálního zdroje signálu vlevo, ale za druhé, že ten výstup měříme na prázdno nezatížený. No a my tady výstup té horní propusti zatěžujeme tou propustí dolní. A současně ta horní propusta, dolní propusta vpravo, je napájena z výstupní impedance nebo z výstupní odporu té propusti horní. Takže tady vůbec není dosažen ten ideální stav. Tomuhle se dá trošku zabránit, pokud vždycky odpor v té následující propusti bude mnohonásobně větší než v té předcházející. Pak ty impedanční poměry jsou takové, že se to dá eventuálně zaokrouhlit blíže tomu ideálnímu stavu. Takže tady v tom případě odpor R2, kdyby byl desetkrát větší než R1, tak už to jakštaž bude fungovat. Kdybych ovšem dal první tu dolní propust a po ní teprve tu horní, což můžu udělat, tak by musel být větší odpor zase v té pravé z nich. Takže tadyhle to ještě poznamenám. Aha, už nemám tabuly další, tak to napíšu. Takhle. Tak. Aby druhý filtr v pořadí, což zde je dolní propust, nezatěžoval první filtr, což je zde horní propust, tak musí mít Tím je míněno ten druhý filtr v pořadí, že musí mít mnohokrát větší odpor. Tedy R2 musí být mnohem větší než R1. Jenomže když by ten odpor byl opravdu mnohokrát větší, tak nastanou zase úplně jiné problémy. Takže se vžil takový kompromis. R2 je 10x, R1, jestli ho dáte 9x, 12x, 13x, je úplně jedno, ale ta desítka je taková kulatá, takže se velmi často používá právě desítka. Takže teď jsme se podívali, já to nezrekapituju, protože tabuly jsem si smazal, na horní propust prvního řádu, na filtry typu RL, jak dolní, tak horní, a na pásmovou propust prvního řádu plochou. Jak udělat ostrou pásmovou propust? Ostrá pásmová propust prvního řádu RC. No stačí, aby jsme s těma dvěma frekvencema té ploché propusti takhle sjeli k sobě. F01 rovná se F02 a máme ostrou pásmovou propust. Protože to bude vypadat následovně. Takže vlastně ten filtr by měl jinými slovy, pokud má být stejná zlomová frekvence a druhé R je desetkrát větší než první, tak to druhé C musí být desetkrát menší, takže to musí vypadat. takto. je tady je CR, tady je 10R aby ta frekvence byla stejná, tak protože vzorec 1 lomeno 2 p rc a tady bude 10 r, tak ta musí být c lomeno 10. A f 0 se tedy rovná 1 lomeno 2 p rc pro oba ty filtry stejné. Jak by vypadala kmitočtová v charakteristika odhadem? Tak máme tři frekvence, tahle čára měla být svislá, a je to 0,1F0, tedy o dekádu níže, F0, a o dekádu výše 10F0. Hladina minus 20 decibel, hladina 0 decibel. No a. Tady někde jsou minus 3 decibely. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20. Horní propust, teď se nepamatuju, jestli si malo zeleně nebo modře, tak to je jedno. Horní propust bude procházet v podstatě, tady bych si připravil asymptoty, já si je připravím černě a mají to být přímky tak se pokusím ještě jednou o přímku takhle. No, tak snad už to jde. Tohle je jedna asymptota, tohle bude druhá asymptota, ta se povedla lépe. No a horní propust bude tedy tudy, po té asymptotě, pak se od ní vzdálí, projde třemi decibely a srovná se do nuly decibel. Dolní propust bude opačně, tedy půjde po 0 decibelech, pak se od nich vzdálí, projde minus třemi a přiblíží se k asymptotě pro dolní propust. Jak bude vypadat výsledná pásmová propust? Tohle je DP, tohle je HP a výsledná pásmová propust na frekvencích hodně daleko vlevo nebo vpravo od F0 se bude sčítat 0 s příslušným mínusovým číslem T, které propustí, takže to půjde přímo potom tady takhle. Přímo na F0 budeme sčítat minus 3 od první propusti a minus 3 od druhé. A to je minus 6 a to je tady. Takže ostrá pásmová propust RC má na vrcholu na frekvenci F0 Zisk minus 6 decibel. No a tímhle vodem to tady musí projít a vrátit se zpátky k těm asymptotám. Takže máme ostrou pásmovou propust s vrcholem na minus 6 decibelech. To všechno byly filtry prvního řádu. Příště nás čekají hodně zjednodušeně filtry druhého řádu. Děkuji za pozornost.